Tak dámy a pánové, vítejte u show, která je tak žhavá, že nám tady normálně krope na té slepice se mění na kruty a jsou pak velký a zobou mě do hlavy. A proto jim sundávám prsa a prsa patří kam? Do podprsenky, anebo do grilu. Pojď se na to podívat, to jsi nevěděl, víš? To jsi něco dozvěděl. Protože krutí prsa jsou vevnitř suchý, tak si je musíme pěkně nastříkat. Musíme udělat koňský stříky, chápeš to, jo? Takže si mu připravím máslo. To si rozehřejeme na grilu pěkně. Ono už jak je horko, tak se na to je rozehřívá trošku. To se tam bude vejít. To se tam vejde. Tak. Dám si to do grilu. Ten už mi jede, jo? Na 148 stupňů jsme si ho rozdělali. V tom pak pojedeme. Tak, tože to máme připravený. Tohle musíme hned dát do lednice, protože jinak sjezdovka. No a můžeš dát kuřecí vývar, ale my jsme ho zapomněli, vole. Takže my tam dáme jenom tu vodu a med. Chceš to ředit, protože jinak tady nechce, aby se zalepila. Bylo by to zalepený a nešlo by to. Vedneš to tam. Budeme ještě potřebovat ten med, takže ne všechen. Trošku si to osolíš, když nemáš ten vývar, jinak máš samozřejmě osolený vývar, že jo. Takže. Tak osolíme trošku. Tak, teďka máme pepř, tam dáme. Honzín mi přinese pepříček. Vidíte, že má stylové tričko, je oblečený v barvách. Stejně jako Krtek je taky oblečený v barvách, ale on je ohejbá se, víte. On ukazuje zatím jenom prdel. Je tam. A kdyby si chtěl taky takový tričko, tak si ho můžeš koupit. Tanečník, jo. Můžeš si ho koupit. Já se vyprosím, ať je to hezky vidět. Kde si ho může koupit, jak se to jmenuje? E-shop medbarbecue.cz. Tak, přesně tak. Jo. Vidíš, už jsem se to naučil. Já mám taky tričko. Tak, trošku pepře jsem tam dal bílýho, jo, jiný nemám. Tam můžeš tam dát i černý. Nebuď rasista a dej si tam, jaký chceš, jo? Au. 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 Tady máme sušený med, který už novým JC Pinkmanovi bude. To je sušený med tohleto. No. Můžu? Hm. Na ochutnám, jo? Protože oni nám tam dali omylem jenom aroma. Ale tak to je. Čo, sušený med, vole. To je něco. Odevři to, Honzíne, díky. Víš, že já ty pitlíky a já. Bude se jmenovat Román, napíšu Román, bude se jmenovat pitlíky a já. Pitlíky od Antonína. Prosím. Děkuji. A my si ho tady vlastně vylepšíme tím medem, jo? A teďka si dílej, jo? Takhle se to míchá v těch továrnách, to také zavřou. Zavřou to a dělají. Je to horko, pálí to na mě tady, přímo. Přímo. Já bom tě ochraň. No. Dobré je. Bys ho chtěl taky, že si ho Pinkmana. Koupíš ho na www.medbarbecue.cz, to je jak tohle shopping. Máslo se blíží do finále, ale chvilku ještě chvilku můžeš se mezi tím podívat na můj Instagram, kde najdeš krásné fotky ne nahých žen, ale nahého jídla. Můžeš sledovat ti, můžeš se inspirovat ti a můžeš nám dát taky follow, protože až budeme mít 100 000 followerů, tak si koupíme balón a odletíme kolem světa, jako Willy Fogg. Víš, kdo to byl? Takový lev, ty vole. Lev kreslený a lítal. Podle Žíla Verna lítal. No pak byly ještě takový ty bakterie, to byl zase jiný seriál, ty vole, vždycky byl Willy Fogg a bakterie spolu. Už jak poznáš dva. Že vypadá jak bakterie. Mu podrbat hříbu. Tak masličko máme rozstavené v grilu, takže zakouřené jemně, jako když kráva hulí, tak potom má zakouřený mlíko, takže takhle si to normálně tam vyleju. No ono to nebylo. To stuhne hned. To. Ono to hned stuhne, protože je zima, vole, takže. No to ještě nebylo, víte? Nebylo. Ale to nevadí. To tohle vyndám, vole, tadyhle ten kvádr, to je takzvaný artušovský kvádr a jebnu ho sem, mně tohle stačí, víte? Jo. A jestli se ti to nelíbí, můžeš napsat do komentářů nějaký svoji chytrosti, nějaký svoje hejty a dostaneš ban. Tak, dobrý, přestaň. Víš, co tohle je? Jak se tomu říká, ty to stříkají ty?
to? Někce. Blázinci. Střiky. Střiky. Ale skotský střiky, tak. To střídáš studenou a horkou. Takže napíchnu. Pošleš to tam. Takhle se to dělá u Babiše ve farmě. Já ti tam nastříkávají vodu, hnusnou. Babišovskou. Já to milu, tuhle tu někci mám rád hrozně. To je jaká sračka, vole, to je. No, jestli se mi jako rozklepe ruka akorát, vole. Já nezabírám ti ruku, tak zaberu ruku, aby všichni viděli, jak se ti třepou ruce. Takhle vypadáme, když je klidný. Vidíte, jak se ta kozenda jakoby nafoukne, jo? Takhle se to dělá i u doktora, když máte ženu a tam má prostě kozendy malý, tak ji pošlete na takovýhle medový stříky. Třeba to jako začíná tady být hnízdo celý, třeba. Třeba, už je tady hromada. Tak přátelé, teď si to okořeníme naším Jesse Pinkmanem, jo? Který jsme připustovali ještě s dalším medem. Takhle hezky všechny. A z obou stran to budeme dělat, ano? Teď ty vosy budou už agresivní. Teď už, já myslím, že teď chvíli tady nebudou, protože letí pro kamarádky. Takže dělej rychle. Ano, musíte rychle, protože to je ta příroda. To je příroda, bodne tě do hlavy vosa. A my to budeme dělat s takovým salátkem citrusovým, citrusů, s feniklem, ženy to ocení. Nevím proč, to mi říkali v Masoprofi. V Masoprofi říkali... Jo, fenikl, to ženy ocení, nevím, nějaká řeznická asi antýrka. Nebo po něm rostou kozy, nebo... Možná trhač madrací to je. Buď to je to trhač madrací, nebo potom rostou kozy. No, ono se nám to rozpouští, protože je to med. Ale to vůbec nevadí. Ono to na tom skaramelizuje. A do dvou nebo do jednoho si určitě píchneme sondu, jo? Tak dámy a pánové, máme vnitřní teplotu 65 stupňů, měli jsme to tam tak hodinku a půl až dvě, jo, nějak tak. Tak, a to znamená, že teďka si připravíme glazování. Budeme glazovat máslem s medem a pojedeme pak do vnitřní teploty přes 73-74. No, je to tak půl na půl med. Med s máslem, jo. Dámy a pánové, byli jsme zase chytráci, tak jsme si zapomněli někde štětku, takže budeme glazovat jenom takhle, což samozřejmě ty takhle nedělej. Jo, pořiď si štětku, takhle to, jo. Pořiď si štětku, vole, ale ne tu z 55, jo, normálně. A takhle to naglazuješ. No, ono takhle si to jenom zasereme víc, no, tak povedem se umejt to tam. Jo, vzali jsme si to bokem, protože tam nám to všechno teklo do toho grilu. Tím, že nemáme štětku, jo, kdyby jsme ji měli, tak je to samozřejmě o něčem jiným. Ale ty si doma pořiď štětku, jasný? Jo. Nebo můžeš napsat do komentářů, proč nemáte štětku? Jsme kokotiny a nechali jsme ji doma. Protože jsme ji nechali Honzínovi a on ji úplně roztrhal. No, to je hrozný divok. To je divok, to je trhač madrací. Mádíky jako, mádíky. A pojedeme do té vnitřní teploty 73 stupňů, jo? A teď si uděláme citrusový salát, ten se dělá hlavně v zimě, protože potřebuješ vitamíny, ale teď jak je ta korona, lítá to všude, koušet to do ucha, vole, i do krku, tak je dobrý si udělat nějaký vitamíny C. Takže tu máme mandarinky, pomeranče, grepy a všechno dobrý, ale hlavně tady máme fenikl, protože to dělá radost ženám, jo? Takže my jsme to vzali pro ženy hlavně. Tak. Krásně voní, italská lahůdka, fenikl, dáš pryč košťál, rozkrojíš na půl. A jedeš tenký plátečky. Teďka počkej, tady se musí vyříznout, vole.
To je tvrdošíné. To je ten vůň. Úplně lékořice, vole. No ale, hrozně, hrozně. To je jak pendrek. Proto to mají rádi ženy, víte? Protože to jako připomíná pendreky. Velký tlustý pendrek. Velký tlustý pendrek. Pendreky do řeky! To jsou mandarinky z Liptákova, ty jsou normálně, ty nejdou roz to. Jsou kubánský, ne? O, pusí. Tohle mi vždycky nebavilo hrozně. Ani na Velikonoce, ani na Mikuláše. To na Velikonoce nebyly mandarinky, ale vejce. To je nepochopitelný. To je nepochopitelný, co říkáš, Mede. Promíchneme to, jo. Trošku blbá mísa, takže občas něco vypadne. Krásný salátek, prostě zdravý, letní. Plnej citrusu a vitaminu, kámo. V zimě, když se uděláš, tak to ještě bude nesmrtelný a teďka proti té koroně. Miluju vždycky, když se blížíme do finále, už ty lidi čekají, mají hlad a dělají ho. Přijdou a řeknou, nemáte tu něco pro vegetariány. Jo. Máme tady z Texasu kousky masa. Tak kamarádi, jdeme zkusit teďka to krutí prso na kraj, uvidíme, jak to dopadlo. Měli tu tenký plátky a takhle na šitmu si to mělo krát. Myslím, že to vypadá, že to je hotový. No? Šťavnatý to je. Tady z kraje určitě super. Uděláme si karboše. Jo, tak si pojďme. Vyberem už. Ale pojďte to. Čivo, to je klasojízda. Tak asi. Pozor, pozor, hlášení. Mám Patreon a pokud se chceš stát mým patronem, získáš taky nějaké bonusy, například slevy na mém e-shopu, a to se vyplatí. Díky moc všem patronům za to, že jsou tu se mnou. Díky vám se cítím důležitý. Díky. Konec hlášení. Já ti tam odendám, počkej. Já chci maso, já chci salát. Jak těšo? Já jdu trošku, já dám kvěci. Já jenom. Nezapomeň, to je taky smazal, takže samý maso. No. Co to je? Kruta. Kruta. Já tady jdeme ochutnat, vypadá to báječně. Bylo mi porazeno, že si to mám nabrat rukou a dát na vidličku. Já si dám salát nejdřív. Já to ochutnám. Stále je výjimečný. Tohle všechno vyhodíme, tohle je karboš. Tohle je karboš, tohle je... Teď krutus. Musíš se nést ty chutě, jo? Jo, jedem, Hemingway. Krutus je brutus. To je to maximální. Není suchá. Ne. Štěvnatý. Chuťově teda napumpovaný tím medem. Hodně. Hodně. Věsí Pinkman dobře tam jede. Jo. Trošku chili, takže je malinko super. Já ochutnám tady trošku toho salátu. Abych vám přinesl tu chuť umělecky jako Hemingway, tak je to prostě, jako když kruta běží prostě po těch lánech, šťastně si vrká a doběhne až na kopec a tam je včelí úl a ona naboří tou hlavou, zaboří do toho úlu, namrdá do sebe ten men a píkne tam včela do toho, do toho klofáku a ta kruta udělá. Tak takhle to chutná. A z nej vypadnou, začnou padat citrusy ještě. Jo, a do toho ještě vole, na ní spadne pomeraň s grepem. A s kysa nabourá se ty rák z Kolumbie. Je to úplně geniální. Jo. Jako, já se tady vytrnu kousek ještě. Já ještě taky dám. Takže kamarádi, určitě to vyzkoušejte, je to výborný, je to jednoduchý. Levný celkem, takže... Za tři hoďky to bylo nebo za jednoho, no, no, celkově tak nějak. A určitě je to zdravý, takže kruta je dobrá. Na srdíčko, na cholesterol. Paráda. Jestli se ti tohle video líbilo, víš co máš dělat, tady dole dej odběr, dej tam palec nahoru a taky si dej zvoneče, aby ti přišlo upozornění, že vychází nový video, že každou středu a neděli, někdy mimořádně jiný den. Prostě my to tam hrneme jak blázni. Podívej se taky na moje sociální sítě, Instagram,
Facebook. Staň se součástí naší rodiny, kurva. Ať si koupíme vzducholoď nebo nějaký cepelín, ale můžeme letět někam za koronou. Ano, jste pěkně. Já to vidím na motorák, aby měl heliport, abych tebe já mohl přijít po takové trůkem. Jo. No, takhle bych to viděl. Jako Andrej Babiš. Ten to má, jo. Já vím. No ne na těch Bahalech, až pojede Bahama. Bahama? No na Bahama pojede. Já nevěděl, už vím. Feniko jsem si dal, bude večer rodeo. Prostě radla nevydrží. Letí v okne. Trinky se mi pomotají, kolem palce a noze. Přesně, na mě nezbylo. Asi to nemá. Tady máš maso. Asi, jo. Kaž. Ne, já mu čerím to grepu. Je to výborný. To je úplně chuťově. Jako masa a osadko, já jsem nikdy nevěřil, co mi bude chutnat. Ale to boží, vej. Boží. Jo, dáte si už? Tak jo. Tak my už jdeme pracovat. Tácek.